doma niko dělaniko, dneska rychlá rajská. Ano, berte to tak, že je to rychlá rajská, která chutná doma nám. Žádný hejty a blbý komentáře o tom, že prostě se kdysi a dávno a poctivě dělá rajská s kořenovou zeleninou. Nám to nechutná, prostě jde to tam cítit a já dělám rajskou, kde chci cítit prostě rajskou chuť rajčatovou nebo nevím jakou, prostě tady tu červenou a nechci dělat svíčkovou. Když dám svíčkovou, mám tam kořenovou zeleninu. Naopak ji tam mám asi víc než ostatní. Takže rychlá rajská, kde není žádná kořenová zelenina, takže jenom cibule, protlak, nový koření, bobkový list, kořice, samozřejmě pak budu potřebovat ocet, cukr na doladění a tady samozřejmě mouka a olej na zásmažku. Já si myslím, že se můžeme rovnou přesunout ke sporáku, protože kromě toho, že si nakrájím cibulu, tak nic jiného tady už dělat nebudu. Trochu oleje nebo másla a na to cibuli. Tak, tu cibuli trošku zarestuju, ale ještě předtím osolím, aspoň lžička soli a nachystám si samozřejmě mouku. Tady do čajátka, protože já pak mixuju a nepasíru necedím, takže dávám do čajátka pár kuliček nového koření a nějaký ten bobkový list. A rovnou to tam šoupám. Samozřejmě by byla lepší varianta, kdyby se to hodilo na tu cibuli a pěkně orestovalo, jenomže pak byste to z té omáčky buď to lovili, anebo fakt museli tu omáčku pasírovat, což řekněme si to na rovinu, pokud se má jednat o rychlou večeři, rychlou omáčku, tak nikdo dělat nechce. Jakmile ta cibule je trošku sklovatá, to znamená změkla, ale ještě nehnědá, tak na to nasypu mouku, aby jsme si udělali zásmažku. Jo, dám tam asi 3 lžíce, já budu dělat skoro plný kastrol té omáčky. A normálně si z toho udělám takhle cibulovou zásmažku. Myslím si, že můžu trošku mouky přidat. Ta zásmažka samozřejmě je potřeba pěkně opražit, aspoň do světle hněda. Jasně, neděláme prostě vyloženě nějaký tmavý základ, ale dává to chuť, jak už víme. Takže míchat, ať se to samozřejmě nechytne, protože to je někdy hned. Jakmile má ta zásmažka takovou béžovou barvu, tak pro začátečníky doporučuji si to vypnout, aby jsme ji nespálili a přijde do toho ten rajský protlak. Kupuju tady ten Mikado v Lidlu, má nejvíc té refrakto sušiny, takže je fakt dobrý a kvalitní. Takže dávám na tady ten svůj kastrol, dávám 3 protlaky, jak jsem říkala, nedávám žádnou kořenovou zeleninu, takže dávám toho protlaku asi víc, protože si myslím, že to má chutnat prostě po rajčatech. Rajčata čerstvě nedávám, protože jsou mdlí, vodnatý, kyselý a bez chuti. Tady zrovna do rajské omáčky vždycky jenom protlak. Ty protlaky tam mám, ale nevyhazuju ty skleničky, protože ty si ještě propláchneme. Ale teďka za vyplýho stavu, ale vidíte, že to furt bublá, tak si vlastně orestuju trošku i ten protlak. On trošku tím ztratí kyselost a zvýrazní to jeho chuť. Jakmile je to promíchané, tak klidně můžu znova zapnout a ještě to s tím projet. Rovnou do toho přidám skořici, asi tak lžičku. Můžete přidat třeba na závěr i strouhaný perník, taky se to dává, ale já dávám tahle do základu už tu skořici a myslím si, že dolaďuje tu chuť dokonale. Tak teďka, jak říkám, mám to zaplý a jdu si to zalejt vodou. Prostě máte zásmažku, já vím, že teď vypadá divně, protože je červená, ale zalejt vodou klasicky, jako když děláte jakoukoliv jinou omáčku. Promíchám a té vody samozřejmě budu potřebovat víc, protože mám té omáčky víc, že jo. Jakmile to bude teplý, tak nám to začne houstnout. Ale já si mezi tím tady rozmíchám ještě vlastně zbytky z těch skleniček toho protlaku. To znamená, že takhle napustím vodu, zavíčkuju, proštěrchám, krásně tam vliju. No, tady máme pořád ty kousky, takže je potřeba samozřejmě to rozmíchat, tak jako když rozmícháváte normální zásmažku. My samozřejmě budeme pak ještě mixovat kvůli té cibuli, takže když nám tam dostane nějaký žmolek, tak si nic nestane, ale vždycky je lepší to dobře rozmíchat. Já už mám všechno rozmíchaný, teďka uvidíme, jak to začne houstnout, případně ještě trošku naředím. Tak já vždycky ochutnám. Určitě bude potřeba dost soli, takže přidám asi lžičku soli, trošku pepře. Vypadá to, že hustotu mám OK, takže teďka nechám takhle vařit. Samozřejmě za nějakého občasného častějšího míchání.
protože už to máme rovnou zasmažený, to znamená, že by se nám to mohlo dole připalovat. Nechám to vařit teda asi 20 minut, půl hodinky a pak budeme dochucovat, rozmixujeme a v podstatě můžeme podávat. Akorát, že my nebudeme přece jíst samotnou rajskou a uděláme si k tomu plněný papriky. Takže já si to tady nechám vařit. Jdeme na ty plněné papriky, takže samozřejmě na to budeme potřebovat papriky, to je jasný, ty si očistíme a tady ochutíme maso. To jsem si teď pomlela, mám tam plecko, osolím a opepřím. Nedávám česnek ani nic, jako dosekané, jo, do karbonátku taky, ale v té rajské mě se to bije, takže jenom solím a pepřím. Jo, samozřejmě pokud jste zvyklí jinak, ochuťte si podle chuti. Pořádně promíchám, přidám jedno vajíčko. A nečekejte ode mě ani rýžu, ani strouhanku, ani nic, čím se tady to zahušťuje. Já prostě dávám čistý maso. Takže mám vlastně jenom maso, promíchaný s tím vajíčkem. Není to žádný problém, jo? Jako říká se, že prostě to nedrží při sobě a podobně. Je to nesmysl. Ochutnám. Za mě je to slaný akorát. Takže, jak jsem říkala, pořádně promíchám. Očistím si ty papriky. Znamená, že já to takhle odříznu. A vytáhnu ten střed, jo, takže takhle. A teďka doplním tak, že si dám trochu do té špičky a zatlačím to takhle vařečkou, protože lžící to nenarvu úplně do té špice špičaté, že jo. Takže vždycky zatlačím tou vařečkou a teprve pak plním dál, kde už to jde normálně samozřejmě zatlačit. Dělám trošku kopeček. A jenom mírně a dávám na plech. To jsem zapomněla říct, já papriky nevařím v té omáčce, já je peču zvlášť. Já osobně třeba rajskou omáčku nejím a jím plněný papriky normálně s bramborama. Jo, takže jsou zvyklé je pec zvlášť. Pokud jste zvyklí je vařit v omáčce, tak samozřejmě vám nic nebrání. Zase zatlačím, ještě tady jak je ta paprika křivá, tak je fakt potřeba to pěkně zatlačit tam. A já mám ráda ty papriky opečený, protože i to maso je na vrchu opečený, ta paprika taky získá trošku jinou chuť tím opečením, než když se vaří v té omáčce, takže já papriky prostě peču. Tak dodělám si všechny a půjdeme s tím do trouby. Než ty papriky doděláte, tak troubu 160-170 stupňů a půjdeme na to. Takhle to mám naplněny ty papriky, zbytek já se naplním do mrazáku. Jak jsem říkala už v předešlých videích, můj syn nemá rád tepelně upravenou papriku a tak, prostě tady tu zeleninu, takže on k tomu má tady ty bezpaprikový kousky. Podliju to teda panákem vody a dám to péct. Tu troubu mám teda v tuto chvíli na 170 až 180 stupňů. Budu péct asi hodinu, pak otočím samozřejmě ty papriky a na chvíli to zvýším. To maso samozřejmě se opeče, ale já mám ráda, když ty papriky jsou opečeny z obou stran, takže pak otáčím. Takže přibližně hoďku otočit a ještě tak 4 hodinky a budeme mít hotovo. Takže já s tím jdu do trouby. Tak takhle to mám po hodince a teďka, jak jsem říkala, tak to otočím, aby se mě opekla i druhá strana té papriky. A samozřejmě otočím i ty válečky tady a dám to tam ještě 4 hodiny 20 minut a budeme servírovat. Tak s paprikama se blížíme do finiše a teď jasně, že musíme teda sfinišovat i tu omáčku, která se nám zhoustla. Já ji teda pak ještě rozmixuju a samozřejmě je potřeba vytáhnout ten čajový bazmek, ten teď nemůžu nahmatat, tady je. Ale napřed je potřeba to dochutit, takže začínám 5 lžičkama cukru, rozmíchám, aby se to rozpustilo, ochutnám a podle toho buď to přidám ještě cukr, anebo už jenom ocet, protože samozřejmě ten protlak je kyselý sám o sobě, nebo má tam nějakou tu kyselou složku, i když tady tento není nějak drastický. Takže povařím, ochutnám, určitě přidám ještě cukr, takže přidám ještě další 3. Ale tohle musíte fakt ochutnat. Za prvé, jak má vaše rodina ráda rajskou sladkou, a za druhé, každý ten protlak, fakt i každá šarže té výroby toho stejného protlaku je jiná. Jo, někdy mě stačí dát 1 lžička cukru a pár kapek octa, je to doladěný a někdy je tam toho potřeba mrtě. O víkendu jsem dělala zelí, který jsem proprala, kysaný zelí a bylo tam potřeba pak 17 lžic cukru. To zelí prostě se jinak fakt nedalo jíst, takže vždycky tohle je otázka chuti. Je potřeba počkat s tím ochutnáváním, než se ten cukr rozpustí a promíchá.
Už je to sladký, aspoň jako takže už se to dá doladit fakt jenom tím octem pěkně. Jinak opravdu si ochutnejte, protože já tím, jak nejím žádný sladkosti a podobně, tak u mě ten práh té sladkosti je trošku jinde, jo. Takže pro vás je klidně možný, že toho cukru budete přidávat víc a zároveň s tím, že máte třeba kyselější protlak, nebo pokud děláte z rajčat. Tak trošku octa, asi tak lžíci. Nikdy na ten ocet nezapomínejte, i když doladíte vlastně tu sladkost a přijde vám to pak akorát, že to doladilo tu kyselost těch rajčat, tak ty rajčata prostě nikdy nebudou sladkokyselý, takže vždycky radši přidejte víc cukru a pak dejte ocet, jo, teprve to dolazuje tu chuť tak jako komplexně. Já bych ještě pár kapek toho octa přidala, ale nepřidám, protože doma mají radši sladší rajskou a jakože to pro ně, tak vypínám. Rozmixuju a můžeme jít servírovat. Teďka teda vytáhla jsem to koření a jenom to projedu. Samozřejmě pokud trváte na té barvě, aby byla fakt tak sytá, tak to propasírujte, protože mixováním se ta barva mírně zesvětlí. Já mám hotovo a jdeme servírovat. No, už nezbývá nic jiného, než si tam teda dát pěkně tu omáčku. Já si to tady musím vzít bokem, ať to nepokydám. A k tomu přidat teda tu papriku. A já vám přeju dobrou chuť.